Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa, tohle to bude, co jsem dostal od Mikuláše. A mám toho teda tady hodně. Jako první přišla babička, jako včera přišla babička, babička s jídlou, že prý u nich něco Mikuláš nechal. Tak teda oni mi teda přinesli vlastně takové kindovačko, ale to byla v tomhle s tom ta Anna. Jako a já už jsem se ho teda snědla a cítila tam takováhle Anna. No a tak. Potom tam teda byl tento ksítek z Kiku. Já jsem tady hned poznala, že to je z Kiku, protože prostě, já už jsem ho tam viděla, je tam moc velký. No, já si dlouho odčinám. Potom se babičky a dědy dostala takovýhle zvoneček a vevnitř jsou vlastně takové čokoládky, takové bombonky. Tak ono by to mělo hlad. Ale je to teda moc dlouho jinak, ale teďka jsem to prostě krátká vlastně a je to teda koledu. A já už jako nevím jakou. No a potom jsem ta dostala čekejte, jo. Od babička dědy od Mikuláše jsem dostala tohle. Takové Kindle velkém balíčku. Kindle. Něco prostě box velký. Potom jsem dostala jako poslední. Vlastně ne jako poslední. Jo, vlastně jako poslední tam jsou Kindle vajíčko, takové má Kindle Supplies. To já ještě nevím, co tam bude, tak se těším. A podle mě je to i na stolček, to až teď jsem si to všimla. Vidíte? No. No a potom teda mám, co jsem dostala teda od Mikuláše, jak jsme přišli z Masarykova náměstí. Tak teda. Mám teda už dva ksítky, protože ten Mikuláš mi dal takového velkého. Můžete vidět. Ale je ten takový malý, takže to je jeho blaška. No. Potom tu teda mám hodně věcí. Já ještě trochu teda. Já ještě tu mám potom ty blčka. Vlastně taková blčka. Vidíte, tady to co musí být novinka, protože jsem nikdy neviděla, jak se to stačí do mléka a saje se to, tak to co musí být novinka, jinak to je hodové. A to co je podle mě čokoládovo-vanilkové, tak já nevím. No a potom jsem tady dostala ještě Fife! Ano, já se tak jmenuji, jinak nám tady jel prostě to Fife, akorže to mám prostě to Fy, to ještě mám, to tak mám. Jinak tady mám Fu E, to druhé E tam nemám. To by se mě musel být prostě to Fife, je. Yeah. Já se, no, No a potom jsem teda dostala ještě, ještě jsem na něco zapomněla, počkejte chvilku. Zapomněla jsem jenom něco si vzít, ještě něco, no a potom jsem dostala bueno, takhle, teda, takhle, teda, a potom mi se to divila tak, no. Co teda? Čtyři dohromady, jako ne čtyři vajíčky, ale čtyři oplatky Kinder Bueno. Potom jsem od něho ještě dostala tohle.
Jako je na tu Anu, mám z Maxi Kinder vajíčka. To je milka. Takovéhle jako kdyby blumíky. Mám dostala ještě milka takovéhle. Kdyby sušenka jako je měkčí takové. No. Potom jsem teda dostala tohle z té papílky, které se jí. Tak na sobě mi byly jedině na vyhábění. Potom jsem teda dostala martianky. A teda v tom teda byly dvě, prostě dvě takové balení. No a k tomu jsem ještě tam měla vlastně tohle. Asi si říkáte, co to svítí. Počkej, já to mám nějak blbě. O, to svítí. Takhle, tak a tak. No a vlastně to mám tohle z těch malťánků. Takové svítící. Povím, to svítí hodně. To svítí míň. A potom to vlastně svítí takhle. Je to blika bum, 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 bum. No. A potom to nesvítí vůbec. No a on jsem zase dostal Maxi Kinder vajíčko. Tam už jsem jedno měl s Anou. Ta, nevím, co tam ještě bude. No a to, co jsem nejvíc zvládla, je milion balón. Já jsem dneska spala, bylo to božské vlastně včera večer, ale je úplně druhý cute, já jsem se moc přála. Já ho mám toho moc hlada, je takový mazlivý. To bylo teda vše z dnešního videa, vím, že se nám video, že se vám video líbilo, když tak dejte like, odběrčí koment a hoči se vám na Fuck.